Ahoj, tady je Radžniš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u volavky. A já jsem si tady připravil symbolon a chodilo mi podívat se do vztahu pomocí něj. Něco jako, abychom si nenamlouvali zbytečně, že za všechno může ten druhý. Tak se podíváme na to, co my v tom vztahu máme tak nějak očistit. Tak. A pokud jste single, tak se můžete aspoň inspirovat pro své budoucí vztahy. A nebo si zrevidujte ty své staré, který vám teď chodí na mysl. Tak jo. No, vypadá to docela pěkně. Tak si to přečteme. Tak si to přečteme, já si tady najdu. Fortuna. Já vám to dám trošičku blíž, aby se si to pořádně prohlídli. Vypadá to nádherně. Co, jak toho muže? Zasypává bohatství. Starší muž stojí na poli cti a koupe se v záplavě duchovních hvězdiček, které se na něj sypou z nebeského rohu hojnosti. Podobně jako je zem a půda kolem něj oploděná a plodná, je muž obdarován duchovně. Odehrává se tady skutečně něco obohacujícího, oplodňujícího. Postava má zavřené oči, ne však kontemplativním či meditativním způsobem, ale zamyšleně, v přijímání. Děje se v ní něco na duchovní úrovni. Karta hovoří o procesu s duchovní hloubkou a šířkou, který připravil vnitřní léčitel a rozšířila duše. Začíná tady růst důvěra. Důvěra, že svět takový, jaký je tím nejlepším ze všech možných světů. Důvěra a učení se důvěřovat jsou hlavním tématem této karty. Žít znamená jít dál, žít znamená hledat. Opakem života je nehybnost, nečinnost, lpění, ustrnutí. Důvěřuj všemu, co se odehrává v tvém životě. Věnuj pro změnu víc pozornosti duchovně duševním silám než materiální oblasti svého bytí. Bohatství a sláva světa pominou velmi rychle, ale co duchovně zaseješ a sklidíš, na polích své duše zůstane zachováno na věky. Tak takový je úvod k této kartě. Ale pojďme si přečíst, jaký je tedy problém. Hluboko ve svém nitru trpíš vážným nedostatkem důvěry. Ztratil jsi svůj optimismus a už nedůvěřuješ svému úsudku. Máš pocit odloučení od kosmického rohu hojnosti. Je to, jako by se hvězdné nebe uzavřelo, a k tobě dolů nechtěla padnout ani jediná hvězdička. Tvoje ego už nedbá na vždy přítomný hlas vnitřního léčitele. Most k víře byl zničen. Jedním z následků tohoto procesu by mohla být megalomanie a velikářství. To už nezní tak dobře, co? No jo. Tam, jak jsem ten moment četl o tom, že most k víře byl zničen, tak mi chodilo, úplně se mi tady vybavilo, jak jsem tady hovořil o světelném mostu a jak ho máme vlastně budovat. Hluboko ve svém nitru trpíš vážným nedostatkem důvěry. Ztratil jsi svůj optimismus a už nedůvěřuješ svému úsudku. Jo, tak možná jste si všimli, že většinu dne už nejste tak optimističtí, tak naladění. Možná se cítíte i odpojení. Já neříkám, že všichni. Ale asi tak úplně náhoda není, že se díváte zrovna na tenhle pořad. Možná jste to zažili v minulosti, možná to prožíváte teď a možná to budete v dohledné době prožívat.
Ačkoliv si myslíte, že se vám tohle přeci už stát nemůže. Máš pocit odloučení od kosmického rohu hojnosti a protože vykládáme na partnerské vztahy, může to být vztaženo právě k partnerskému vztahu. Už si, možná stejně jako já, nemyslíte, že by někdo do vašeho života mohl vstoupit? No, jako týká se to stejně tak mě, přátelé, jako se to týká vás. Proto to říkám. Je to, jako by se hvězdné nebe uzavřelo a k tobě dolů nechtěla padnout ani jediná hvězdička. To mi připomíná všechny ty roky, když jsem se ptal, on se snad ten můj životní partner ještě ani nenarodil, nebo co? Jak to, že kolem sebe cítím takové vákuum a všichni, ale prosím tě, musíš mít víru, musíš důvěřovat. A říká, no to se to lehko řekne člověku, který žije v partnerství třeba už 20 roků, že? To se lehko pak vypráví o tom, jak ten druhý má důvěřovat, jsem si vždycky říkal. Možná to znáte. Teď budu teda asi převážně hovořit těm, co jsou single. Zvláštní přivolavce, která je na partnerské vztahy. Tak jsou tady i bonusy pro ty zkrátka svobodné. Možná to znáte taky. Jo? Když vám někdo, kdo je ve vztahu, nebo kdo je ženatý, nebo vdaná, a už kolik let, nebo kdo má přítelkyně, někdo říká, a věř, teď co, jsi 2 roky sama, to je, co to je? Přátelé, jsem 15 roků sám. Co to je? Vždycky, když to někomu vyprávím, tak jenom tak se koukaj. No, ale jo, já vám můžu sám odpovědně tady odpřísáhnout, že ano, že jsem ztratil svůj optimismus a v tomto případě už nedůvěřuji ani svému úsudku. Že tam mám takovej dojem, jako kdyby tam bylo prázdno. Tak se pojďme podívat, jak to máme vyřešit. To by mě teda taky zajímalo. Jediné, co potřebuješ na tomto úseku své cesty, je důvěra, že jsi příjemce a že tě provází všechno dobré zhora z nebe. Nebesa jsou tvým nejlepším lékem a terapeutem. Jeho pomocí se obohatí tvé zkušenosti a rozšíříš si své dosavadní hranice. Mně tam chodí, teď když se mi to tady takhle jako otevřelo, že to ale neznamená, že budu žít nezdravé vztahy, nebo že budu děkovat za nezdravé vztahy. A chodí mi, že tím nezdravým vztahem je ten, který mě už ubližuje. Jo, třeba na pozici milence 2 roky. Jo? Dokážu si představit, že po 2 letech, kdy ten člověk je na pozici milenky, milence, už prostě to vnímá jako bolavé a tak se z toho chce vymanit. Že to není ten případ, o čem se tady hovoří. Že mě provází všechno dobré zhora, je něco nevázaného přímo na nějaký konkrétní vztah. Jediné, co potřebuješ na tomto úseku své cesty, je důvěra, že jsi příjemce. A že tě provází všechno dobré zhora z nebe. A nebesa jsou tvým nejlepším lékem a terapeutem. Tady nemá rozhodnutí. Ale nebesa, která řídí, která ochraňují, která jsou nejlepším lékem. Komunikace s nebesy. Jeho pomocí se obohatí tvé zkušenosti a rozšíříš si své dosavadní hranice. No, zajímavé je, že mi k tomu nic moc nechodí. Možná, že v tomto případě jednooký nemůže vést slepé. Něco v tom duchu. Ale když se tady hovoří o nebesích, já si tady vytáhnu jednu kartičku z andělů. Jenom pro naši takovou harmonizaci, co říkáte. Když to tak dneska nebylo optimistický. Mírumilovné řešení. Mírumilovné řešení. A je to taková, řekněme, ne podobná, ale taky tak hezká energie, ne? Wow, jak nechtí být spolu. Tak, je to taková podobná energie, mi přijde.
mírumilovné řešení. Skrze nebesa může přijít nějaké mírumilovné řešení. Může to být třeba, hodím říct, opět, jak si tady tahám třísku z oka pomalu. Už je symbolicky. O, už můžu vidět na obě oči. A chodí mi tam, že mírumilovné řešení může být smíření. Smíření. Jo, to je taky požehnání nebes. Smířím se s tím, jak ty věci mám. A to je to, co potom ty druhé můžeš tvát. To je to, co potom ti druzí mohou komentovat. Jo? A komentují vaši smířenost. Což vnímáte jako jinou kvalitu, než to, co pomenovává třeba ten symbol. Jak on to tu pomenovává? Jako nedostatek důvěry. Takže si jenom uvědomujte ten rozdíl. Kdy je to nedostatek důvěry a kdy je to smířenost, což už je vlastně mírumilovné řešení těch nebes. Nebylo zajímavé nechat asi chvilku třísku v oku a vidět to trošičku z jiné strany. Tak jo. Já myslím, že jsme to pochopili. Tak super. A budu se těšit příště. Pa, pa.